Triton 700, první Max-Q notebook od firmy Acer. Než se pustíme do recenze samotného notebooku, rád bych se na chvíli pozastavil nad tím, co vlastně Max-Q design je. Notebooky, které se mohou pyšnit certifikací Max-Q, se aktuálně dají spočítat na prstech jedné ruky. Jsou to notebooky navržené tak, aby nabídly maximum ve všech směrech a parametrech. Co se výkonu týče, tak uvnitř naleznete typické herní 4 jádra od Intelu, obvykle 16 GB operační paměti, rychlejší SSD disk a mírně podtaktovanou grafickou kartu z desítkové řady Nvidia Graphic, počínaje 1060 až po 1080. Mírně podtaktované jsou z toho důvodu, aby nepřesáhly maximální TDP, v případě 1080 je to 110 W oproti 150. U notebooku s Max-Q designem totiž nejde pouze o výkon, ale o maximální efekt ve všech směrech, tedy i po stránce konstrukce, tepelného vyzařování či hluku. Co se konstrukce týče, tak notebooky s Max-Q designem jsou maximálně 19 mm tlusté, což se dá ve výsledku srovnat například i s takovými MacBooky. Pokud jde o vyzařované teplo, tak to úzce souvisí s hlukem. Aby bylo docíleno maximálních 40 decibelů, bylo nutné mírně ubrat na výkonu, a tudíž se notebooky optimálně chladí. S tím opět souvisí i výdrž na baterii, která se dá pomocí Nvidia GeForce Experience snadno nastavit na maximální úsporu během hraní, či na maximální herní zážitek s vyšší spotřebou energie. To, že Acer Triton 700 notebook s Max-Q designem, lze poznat na první pohled. Jeho rozměry by nasvědčovaly tomu, že jde spíše o ultrabook, nicméně po hardwareové stránce jde o herní notebook, který snadno nahradí i herní PC. Uvnitř nalezneme procesor Intel Core i7-7700HQ s taktem 2,8 GHz a turboboostem na 3,8 GHz. Dále je zde 16 GB DDR4 operační paměti a grafická karta Nvidia GTX 1060 s 6 GB paměti. O úložiště se stará výkonný NVMe SSD disk s kapacitou 512 GB a opravdu skvělými rychlostmi čtení a zápisu. O tom, jak si notebook stojí ve hrách a v benchmarkcích, si povíme za okamžik. Jako displej zde máme 15,6 palců velký LED IPS panel s Full HD rozlišením a funkcí G-Sync, která v tomto rozlišení skvěle sedí k použité grafické kartě. Monitor je v uvozovkách pouze 60 Hz a osobně bych uvítal spíše 120 Hz. Monitor má však velmi pěkné pozorovací úhly s dostatečnou svítivostí. Snad jenom rámečky by mohly být trochu užší. Každý z výrobců, jenž má na trhu svůj Max-Q notebook, se s problémem chlazení vypořádal jinak. Acer Triton řeší chlazení a zároveň touchpad jedním průsvitným panelem, kde je vidět na chlazení grafiky, které můžete pomocí softwaru Predator Sense nastavit na libovolnou barvu. Část, kde již větráček není vidět, funguje jako touchpad. Jistě nejedná se o nejlepší umístění touchpadu a materiál použitý jako podklad byl taktéž nevhodně zvolen. Nicméně za celou dobu používání notebooku jsem touchpad použil přibližně 3x a díky Windows gestům jsem neměl žádný problém dostat se tam, kam jsem potřeboval. Jde o herní notebook a tak budete po většinu času stejně používat herní myš. Co se rovněž dá nastavit v Predator Sense programu, je i podsvícení klávesnice, která mě mimochodem velmi zaujala, a to nejenom již zmíněným podsvícením, ale hlavně zpracováním. Jde totiž o úzkoprofilovou mechanickou klávesnici, na které nejenom že se skvěle píše a hraje, ale navíc není ani tak hlučná jako většina dostupných mechanických klávesnic. Navíc kliknutí, které vydává při stisku, je zvláštním způsobem uspokojivé. Klávesnice se nikde neprohýbá a působí velmi solidním dojmem. Jak jsem již zmiňoval, notebook je konstruovaný tak, aby odváděl teplo co nejefektivněji a byl přitom co nejméně hlučný. Hlučnost jsme vyzkoušeli pomocí aplikace a skutečně jeho hodnota nepřesáhla hranici 40 decibelů při maximální rychlosti větráků. Notebook je navíc celokovový, což nejenom přidává na luxusním dojmu, ale navíc skvěle odvádí teplo sám od sebe. V zadní části se sice mírně zahřívá, není to však nic hrozného a na místě klidně udržíte ruku. Pojďme se ale už přesunout k již zmíněným benchmarkům a herním testům.
Notebooky s Max-Q designem jsou něco nového a konečně přinesly do světa notebooků něco osvěžujícího, co dle mého názoru za pár let změní to, jak notebooky budou v základu vypadat. Vzpomínám si na různé modely notebooků, které sobě měly dvě GTX 980 Ti a jejich velikost a hmotnost byla naprosto příšerná a šlo spíše o tenčí desktopy nežli notebooky. Max-Q design však dodává notebookům zcela nové možnosti a posouvá hranice zase trochu dál. Dle mého názoru aktuálně stojíme u zradu něčeho, co bude za pár let naprostá samozřejmost. Pokud si však v dnešní době chcete dopřát takovýto moderní kousek hardwareu, budete si muset řádně připlatit. Nejlevnější model certifikovaný jako Max-Q jste mohli aktuálně vidět v této recenzi a jeho cena začíná na 60 000 korunách, což je za výbavu, kterou nabídne dost přemrštěná cena. Nicméně musíte počítat právě s tím, že si připlácíte za Max-Q design. Acer Triton 700 se jako první Max-Q notebook ze stáje Aceru povedl na výbornou. Nabídne skvělé celokovové zpracování, několik výkonnostních variant a rozhodně vám nikdy neudělá ostudu. K dokonalosti mu chybí snad už jen 120 Hz panel a trochu lépe vyřešený touchpad. Pokud vás notebooky s Max-Q designem zaujaly a rádi byste si nějaký model pořídili již teď, tak mohu za sebe Acer Triton 700 jedině doporučit.